Ahoj, opět se hlásí doktor Z s novým dílem ze hry Stellaris a z našeho let's play z DLC Necroids. Nové video a začneme rovnou novým druhem soranských nekromágů, soranské říše, protože naše hrátky s roboty a s podobnými umělými organismy se trošku začínají zvrtávat a sorančtí občané, soraňany, začali silně využívat různých vylepšení a vznikla z toho v podstatě nová rasa. Soran Variatus. Se můžeme mrknout na druh. A ano, Soran Variatus preferují tundru. To dává smysl, protože spousta soraňanů je na tundrových planetách. Zajímavé. Mají nekrofáž, jasně. Nemají Ingenious, ale za to mají Self-Modified, jasně, to nic není. A pak mají Charismatic. Což znamená, že dostáváme plus 20% amenities z práce, z pracovních pozic. Mimochodem, já můžu upravit template, my tady máme jeden trade point, ale tomu se teďka asi věnovat úplně nebudeme. Čemu se budeme věnovat je tomu, že nevím, jestli to bylo na streamu, ale asi ano, a ne na videu. My jsme na videu skončili tím cliffhangerem, ano, tady bitva byla úspěšně vybojována a stejně byla vybojována úspěšně i válka. My jsme zvítězili to, co jsme si předsevzali, nebo respektive získali jsme to, co jsme chtěli. Zvítězili jsme. Tak, tady na nás jela velká flotila, tak jsme tak stihli ukončit tu válku. Každopádně máme spoustu nových území, jednu novou planetu, myslím, že jedna, dva, tři planety, které můžeme kolonizovat. Máme trošku nad kapacitu stanic, ale toho budeme muset nějak přežít, no ale stále jsme v jedné válce, respektive ve válce jsou Hydařani jako naši spojenci a my jim pomáháme chtě nechtě proti Omniprime Intellect. Oni byli Jadařani, nebo Janařani s nima ještě ve válce, jenže oni je víceméně jako spolkli, integrovali je do svý říše, takže tenhle cíp, který my jsme měli na schválně si to platí. Jo, stále to platí. Ono se to vztahuje na soustavu jako takovou, ne jako na vlastníka tak jako takovýho. Počkej, To je systém owner. Jo. Ale my to máme naklejmováno. Teoreticky by to mělo připadnout nám asi. A plus ještě nějaký tady území jim připadlo. No, Omniprime Intellect je velice velká, silná frakce. Tady mají spoustu flotil mimochodem. 18,5 tisíce, 6 tisíc, 8,5 tisíce, 14 tisíc a myslím, že tady měli ještě někde jednu flotilu. Tohle je Pitokská flotila, to nic, tady jsou Hydařani, tady mají bitevní loď. Tyvo, jak to, že mají Hydařani tak silnou bitevní loď? Co tam mají? Oni už mají Arkemitory. OK, to my nemáme. OK, hele, můžeme udělat, a ono to vlastně se nevztahuje na technologie, že jo? A my to máme, asi myslím, že. Já jsem si teďka vzpomněl, jako, že to šlo kdysi, ale ono to už je předělaný, mám takový pocit. Offer trade deal, no jasně, dřív šlo obchodovat jakože vědu. No, ale to jsem zpátky pár pečů. Teď jsou ty dohody, že jo? A to my máme, výzkumnou dohodu. Ano. Tak nic, no. To je smůla. Škoda, že se nedá nějak vyměňovat technologie nebo něco. No, každopádně, já tady na cestě je moje... Já jsem tady vybudoval 3 bitevní lodě federační, takže ty budou na cestě tady ke zbytku federační flotily. Kde jsme bojovali? Tady se bojuje. My dobýváme tohle 100. Ano, my dobýváme ty soustavy, prostě já je chci. To bude součást naší říše.
Tohle mám prozkoumáno stále, ale teď tam nepojedu. Teď tam řáděj Omniprime. No, jinak já jsem předal veškerou vládu nad planetama s guvernérům, a tedy umělý inteligenci. A musím říct, že v tom je pěkný bordel. Je to děs. Takže já radši se na to ani nekoukám, protože tam vznikají takové šílenosti, jako najednou minus amenities, zbouraná budova, protože se odstěhovala populace, jsou tu nezaměstnaný, nebo vznikají spousta pracovních míst zbytečně, 10, 12, jo, prostě tady je najednou kriminalita 29% z nějakého důvodu, 31% je tady kriminalita, absolutně nechápu, trošku to tam preferujte, tady já jsem trošku zasáhl a zmínil jsem tohle z toho, protože mi tady vzniká moc dělníků na úkor, nemají kde pracovat, takže jsem tady zasáhl, postavil jsem tady nebo to bourám tu fabriku na roboty a stavím tady ministerstvo produkce. Kde ještě ta kriminalita, to je zde, no tady máme preferováno ty jako policii, ale nejsou lidi, no, takže smůlo. Tady bych musel přestěhovat, tady je spousta populace, tady je spousta volných pracovních míst. Ale nemám to kým obsadit. Jako to automatizování je na jednu stranu dobrý, že vám to ušetří trošku čas, ale nevím, jestli to stojí za to, jestli se to vyplatí, no, uvidíme. Necháme to být chvíli. Housing, já nevím, jestli potřebuju, ale docela rád bych to možná dokončil. Free building slot, hele, to je sice fajn, ale tyhle dva jsou relativně k ničemu teďka pro mě. A když už bychom dokončovali, tak dokončíme tohle možná. Tak dáme tohle z toho. Hlavní budovy a budovy, které poskytují housing, přidávají ještě jedno housing navíc. Takže na planetách bude housingu až. Tak, Pepíková flotila tady dobývá, já stavím. Máme dost jako ekonomicky jsme na tom dobře, to jako není problém. Ekonomicky jsme na tom dobře. Bitevní lodě plují, tady máme flotilu Kristiánovu. Ta ještě nedostala bitevní loď, ještě ne. Stavíme tu bitevní loď, výborně. Stavíme zde bitevní loď, nestavíme. Stavte bitevní lodě. Potřebujeme bitevní lodě zde. Nevím, kolik jich budu moct vyrobit. Každopádně pár jich vyrobíme. Defense grid, super. Takže se nám to zvedne. Particle lens, to vyrobíme. Vyzkoumáme. Ne, shield kapacitátor, ten už potřebuju nutně, ale. Sakra. No nic. Potřebuji na bitevní lodi dát, aby měli větší štíty. A možná je dáme i na křižníky. Tady jsou dva nezaměstnaní specialisti. Jo, to je voda, to je vlastně tam ta. Jo, to jsem koukal. Okay. No, hele, jak říkám, radši to nechám být, protože mi přijde, že to je strašná tragédie. Savana svět to kolonizujeme. No, váma to kolonizujeme. Proč ne? Co to tady je? Habitability minus 5, building cost, minerály a max district. Dobrý, je v pohodě. Tady chceme kolonizovat tuhle planetu, nebo tuhle. Všichni jsou takový jako. Nic moc. Citadela. Noise. Křižník, hull pointy. Chceme už citadely stavět? Já ještě nemám. Co je tohle? Star Fortress. No, já ještě nemám ani Star Fortressy upgradeovaný. Vylepšíme plátování, nebo trupové opancéřování našim křižníkům. Tak, tady hydařanská flotila pluje, já se pokusím. Výborně, tohle se spojí, máme 13 200 flotilu proti 18 000, to úplně nepůjde dobrý. Oni bombardují planetu? Holy shit.
Proč bombardujou? Okej. Okay. Bych potřeboval víc lodí tady. Prčic, federační battleship. Můžu já stavit u nich? To nejde, co? Nejde, škoda. Tady jsem postavil další bitevní loď, tu stavím pro Pepika. Tohle to bychom mohli upgradeovat zatím. Tyhle ty hraniční pevnosti bychom mohli, jo, to už je upgradeováno, výbordelně. Zde mi dejte... Co tady budeme chtít? Asi další Anchorage. A možná další nějakou gun battery nebo něco takového. Jo, počkej, to dává armor hit points 10%. A tohle se dává co? Armor hit points. To je vlastně to stejný, ne? Akorát je to typ zbraně. Já nevím, jestli má smysl to tam dávat jako zase extra, nebo tam dáme prostě Anchorage znova a sem dáme Naval Logistic Office, což nám zvedne kapacitu každýho Anchorage, který tady máme. Což jako je fajn, ale to trošku pitomí to dávat na stanici, která je hraniční a o kterou můžu rychle přijít. Tak, hele, já tady udělám první kolonii čistě pro naše Soran Variatus. Co? Jasně, proč ne? Tak, uděláme tady kolonii pro ně. Studie dokončena. Naval capacity se nám zvedlo, to je výborný. Hele, asi už uděláme ty terraformační plyny, i když tohle by taky nebylo špatný. To můžeme dát trade value přidat, ty krásu, to by bylo dobrý, holy shit, reformace počká, starbase capacity jedu, ale tohle to, musíme ty staré věci taky trošku doskoumat už. Hele, tady máme planetu, arktický svět, výborně kolonizovat, soranští tyhle sti. Počkej, my je můžeme nekrofágovat. Ty variátus. Jak to bude fungovat ale? Že máme planetu, ne tuhle. Když máme planetu zde a chtěli bychom ji nekrofágovat, když tady budou soraňani a soran variátus, obě ty rasy, obě ty varianty, která jako to nekrofágne na... To nevím, ty bláho. To je zajímavý. To by mě teda taky zajímalo. 11 000 flotila, to je mohlo něco tady zmo. Co tahle flotila, ta bombarduje? No já bych jim potřeboval pomoc, ale tam ještě 7 000. Tam je ještě 7 000 tam. Sedmitisícová stanice. Máme jako rivaly? Máme jako rivaly. A Omniprime máme jako rivaly. OK. Dobrá. To nám dává spoustu influence, tohle ty rivality. Ale my máme spoustu influence ještě taky z jednoho prostého důvodu, protože jsem učinil na streamu objev, který učinilo pouze malé procento hráčů. Stellaris ani ne procento. Ve skutečnosti 0,4%, teda minimálně podle údajů na Steamu, ale achievementy se počítají pouze pokud hrajete na Ironmana a pouze pokud nemáte módy, myslím, že. A my jsme objevili Galatrona. Galatron, to je relik, prosím pěkně, z relikviáře od karavany. A to je relik, který nám všichni závidí. V pasivním módu, tedy jako aniž bychom ho potřebovali aktivovat za těch 150 influence, tak nám dělá to, že nám zdvojnásobuje diplomatickou tíhu v Senátu, což okay, jsme hnedka první. A ještě přidává influence plus 3. A když ho aktivujeme za 150 influence, tak nám to bude sypat suroviny. Náhodně to vyvrhne nějaký suroviny. A já můžu aktivovat jenom jeden relik zároveň. Tedy jeden relik v daný čas. Ok, to je zajímavý. Jo, když se podíváme na komunitu, tak já jsem první.
diplomatický tíze, to je zajímavý. Comfort the fallen. Unemployed workers have their unhappiness penalty reduce diplomatic weight from tech. Spiritless ethics attraction. Já nechci, já jsem v koncilu dokonce, já můžu vetovat, ty krásou, on to stojí hodně, ok, nevadí. Dobrá, já potřebuji vyrábět lodě. Tady už máme battleship. Já můžu všechno upgradeovat, ježišmarja, to bude drahý jako svině. Tak, shield kapacitátory a to bude další upgrade, já se v podstatě nikdy nedostanu. Tohle to už nepotřebuju, colony development speed, hele proč ne, je to rychlý a nic z tohohle nepotřebuju. Tohle to je fajn, ale to je zase až úplně ten ještě další typ upgradeu. Možná už to potřebuju. Dáme colony development speed prvé. Tady máme volné pozice, jenže ty lidi, tady jsou volné pracovní místa, já potřebuji prvé spíš tady vyřešit ty pracovní místa, že jo, než... máme spoustu jídla. Nechce někdo jídlo? Můžeme prodat na trhu jídlo. Já to můžu prvé poslat teda hydařanům. Hele, pitokové, nechcete jídlo? Offer trade deal, resources, food. Já vám daruju jídlo, 2000 jídla. To je jako nic, jo, ale... oni to přijmou, ale on nám to asi nějak nezvedne vztahy, ne. My zkusíme ještě tyhle hydařany, jestli to nechtějí, offer trade deal, resources, food, chtějí jídlo. Za co? Já bych to vyměnil možná za energy kredity, jestli budou chtít. Ty vole, ok, nemají vůbec, nemají absolutní energy kredity. Alois, za Aloise to dají 1000 Alois, wow. Ok, beru. To je špatný, ta bitevní loď, 4000 jídla, mě nezabije. A já bych jim mohl jako hodný spojenec darovat nějaký energy kredity možná. A nebo ještě, jestli budou mít Alois, tak bych to mohl vyměnit, protože oni nemají, že jo, oni budou chtít. Oni zase toho tak nechtějí, ale koukám. Většinou, když chtějí tu surovinu, tak hodně naskočí tenhle ukazatel hodně naskočí. No, to nechtějí vyměnit. Hele, já jim to dám normálně, já budu hodnej, ale dám jim jenom 2000, tak. Takže takhle. Jasně, nemáte za co. Offer trade, další nejvelká pasivy. Ale to jsme teďka udělali už jednou. Assault Army, že bychom podpořili naši armádu, hydroponické farmy a s sídlem fakt nemám nejmenší problém. To se mi nechce moc zkoumat. Naval capacity by bylo fajn možná to vyzkoumat zase, ale to už takový zase hodně pokročilej tech, zkusit něco, dáme armádu, podpoříme, to není tak rychlej tech. Nebo to není to tak pomalej tech. Tak, tady máme bitevní lodě. Co ta flotila toho Kristiána? Pojme ty bitevní lodě, oni mají 8 naval capacity, že jo? To je 24 z těch 3 lodí. Pojmou, dobrá. Ty se vrať zpátky, studie dokončena, colony development speed, survey speed, to já už nepotřebuju, hele. To už jdete s křížkem po funuse, protonový odpalovače. To by nebylo špatný možná, ale vylepšíme ty techniky, ať nám to produkuje víc toho. Nekrofágovali jsme na Vimu. Tohle je dobrý. To zatím necháme bejt. Dokud se tam nevytvoří prostě populace. Tady je strašně moc zase nezaměstnaných. Já to posílám pryč, já to resetlu. Dva můžu poslat pryč, aby se mi nezbouralo tohle. Dva dělníky pošleme nezaměstnaný na nějaký... Tady vám upgradenu tohle upřímně. Počkej, ne, takhle. Do prčic, nemůžu trefit. Kde má ten nezaměstnaný... dělníky. Tady klerkové.
Kde nízký... Kde bylo nízký to amenities? Tady už to stouplo. Okay. Dobře, já jsem to tady... Já jsem místo jednoho... Místo jedné té rafinérie postavil holo divadlo, nebo holo kino, protože to bylo minus a 6 amenities, takže jsem postavil tohle, aby nám to stouplo. Neměl jsem důvěru v našeho guvernéra tady, že by to opravil. Máme někde jako hodně, tady máme 7 útehnus. Ale pošleme sem ty lidičky nějaký, tady je ještě ke všemu. Preferujte tohle, ať klesne ta kriminalita. Fatis 4A. Ne, decision resettl na Fatis 4A. Vy pošlete... jednoho... a možná i druhýho? Jasně, proč ne? Tak. Víc tam poslat nemůžu, protože bych už měl pod 85 a tohle by mi... Teď já nevím, přijde 80? To je 75. Můžu poslat víc. OK. Chceme poslat víc. Nechci poslat Janařany. Jo, OK, dobře. Tak to jsem měl tam ty... To jsem neměl posílat Janařana. Chci protože ty mi můžou upgradeovat, ty se můžou vylepšit na... Počkej, Kleko ještě pošlu. Tak pošlem na Kleko ještě. Protože ty se můžou vylepšit na specialisty. Pošleme na Kleko jednoho, ať tam tak je, tady tyhle z ty Janarty, to je dobrá, cool, a jo, tady se mi dělají tyhle lodě, tady máme, tady se mi dělala armáda pozemní, ale to je furt málo, já začnu produkovat další, Azanti Trade Commission skončilo, ok, další, armády, 4 třeba zatím a Azanti skončilo, no to je smůla, co z nich je Vesary, nakonec Vesařani pohltili bývalí spojenci a tohle to je co? Tohle je Jubaran, to jsou ty další spojenci předchozí, jejich, to byl federační origin, začátek. Požádali protektorát Sandar Pius Cooperative, Sandarskou ligu. Se Sandařanama jsme se nevím, jestli střetli úplně. Počkej, Omniprime Intellect Dirmius System claimuje. Kde je Dirmius? Je tohle claimuje. Ole, abych ti taky něco nenaklejmoval, ty šmíde. Tak, vy jste upgradeovaný už, ne, 59-60%. Holy shit, Pepikovi dáme další bitevní loď, kde se bojuje? Jo, tady jsme se střetli. Jo, počkej, oni jsou tady. Co tady dělají? Vengeful Legion? Pirátská flotila. Počkej, a co tady dělá moje... Jo, oni jedou, teprve jsou na cestě. To jsou další lodě. Počkej, kde jsem to vzal? Vole. Já myslím, že tam jedou jenom jedným. Dobrá. To stejně nebude stačit, ale tolik bitevních lodí tam. Jo, oni mi poslali urážku, jo. Ty vole, okej. Okay. Taky pošlu urážku. Chcete válčit? Můžeme aktivovat rally. Hele, aktivujeme tohle, já jsem zvědavý, co to udělá. Galatron. Občas kbelíky váží více, než by měly. 5000 Aloise. Holy shit. OK. Tady potřebuji upgradeovat rozhodně tyhle ty stanice. okrajový. Začít tam budovat nějaký platformy.
Vessels have been refitted. Chci tady postavit trade hub, tady bych mohl využít tři trade value. Možná později, Deep Space Blacksite tu můžu postavit. Ok, to postavíme tady, Deep Space Blacksite, proč ne? Tak, došly nám kampaně Focus Crystals, Crystalline Sensor, ono to jsou válečný, to mě zajímá. Hele, skončila válka. Ok, dobrý, hydařani o nic nepřišli, protože neměli nic naklejmováno a my jsme získali další území. Jo, krásný. Tak, výbordelně. Máme novou planetu. Planeta není v sektoru, tak ji budeme muset novej vytvořit. Přiřídíme tam rovnou nějakého guvernéra, ideálně někoho, kdo... Minus kriminalita, to je fajn. Army build speed, defense army damage, to asi nebude potřeba. Protože když na nás někdo zautočí, tak to budou Fallen Empire a ty nás hnedka přejedou. Tak, jenže bohužel máme další tu, další stanici, což je nedobrý. Gamma laser, ale jo, ale gamma laser, ten bychom potřebovali, co? Tak, a tady co? Administrativní kapacita, tu máme v pohodě, to jsme v klidu teďka. Bloker, hele, odblokujeme zase něco. Megakomplexy, to je upgrade to komerčních zón. Není úplně asi extra nutná záležitost. Další tady bude výzkum. Za chvilku. Tady možná nechám otevřeno, Jako technicky za to já teďka nepotřebuji zase tuhle stanici, jo, jako upřímně. Teď bych potřeboval tady stanici. Že tady jsou ty pitokové, no. A jedno, prdíme na to. Megakanón. Plasma thrustery. Naše fotely, je pravda, že jsou pomalý, ale dáme megakanón. Není, myslím, že nějaká extra dobrá věc. Ten Arc Emitter je dobrý, ještě tam jeden nějaký podobný. Ještě tam jedna podobná zbraň. Resolution. Failed. Co je dál? Komfort. Jo, počkej, on se hlasovalo. Shit, jsem prošvihl hlasování, tak nic. Přemýšlím si dát nějaký suroviny do sektoru, ale mně to přijde zbytečně, jako já tady můžu stavit budovy. Jo, to je všechno prázdný. My můžeme. Ale, počkej, tohle z toho souhlasíme, jo, jasně, výzkum, děkuji. Jenže, k čemu mi je stavět na těch planetách budovu, když tam nemá kdo dělat? Tady jsou furt prázdný pracovní místa, jak worker jobs, tak specialist jobs. Takže v těchto budovách nemá kdo pracovat a v těchto budovách nemá kdo pracovat. Některých, jo, třeba tady, jsem na této planetě, chybí tři specialisti a pět dělníků, no, tak. Zbytečně stavit budovy, zbytečně utracený suroviny. A ten počítač to bohužel staví i za... I vlastně v případě, že tam nic stavit nemusí, no. Holy shit. OK, tady nám to... Počkej, jo, to je ta nová planeta. Shit, počkej, tady to musíme upgradenout. City District okamžitě, nový tohle to okamžitě. Kolik je tady málo distriktů, tady nebudeme stavit tohle, co tady za populaci. Vengralové soranění. Tady bychom mohli postavit, je tady Alloy Foundry, takže možná administrativní kancel. Takže vždycky jaká série budov, který rád stavím na těch... planetách, prostě protože je dobrý je mít všude tak nějak. Oh shit, pitokové Fallen Empire na nás něco kuje. Jo a genovou kliniku, tady dáme rozhodně genovou kliniku. A tady je problém, že tady je, co tady je za populace, Vengralové. Ech. Tohle to asi s tou uděláme Gaia svět. Doprčíc, škoda, že to nejde schovávat jak v jiných paradox hrách. Jako mimo ten, mimo obraz. Dobrá. Komunikace od pitokských progenitorů. Zdravím, Soraňané.
Jak bez pochyby víte, my Pitakové jsme zasvěceni nebo se věnujeme studování a konzervaci všech forem života v galaxii. To by mohly být míromilovní, ne? Teda pokud tu formu života nechtějí prvé zničit a pak ji až uložit a konzervu. Studovali jsme váš druh a usoudili jsme, že soranští nekromágové jen stěží přežijí déle než dalších pár století. Abychom zajistili pokračování soranského druhu, v případě, že se stane to nejhorší, rádi bychom získali část vaší populace pro naši rezervaci, pro naše úlohy, jakoby pro naši ochranu ohrožených druhů. Vybudovali bychom speciální rezervaci, která je perfektně uspůsobená jako přírodní habitat vašemu druhu. A o jeho populaci bude dobře postaráno a bude chráněna před jakoukoliv újmou. Takže se nemusíte o ně strachovat. Takže co říkáte? Přispějete na záchranu a ochranu budoucnosti vašeho druhu? Oh shit, dostaneme minus 20 happiness. A nebo budou... My jsme xenofobní, ale... To je problém. Jako logika hry mi říká ano. Vemte si je. Na 120 měsíců máme minus 20 happiness. Asi přežijeme. Jedna věc. Druhá věc. Pravděpodobně budou chtít víc a víc a víc a víc. To je takhle. Dáte prst a sežerou vám ruku. To je vždycky u všeho. Chtějí prvé trošičku. A pak chtějí víc. Prvé si vezmou sudety a pak... No. Takže... pravděpodobně ne, no. I když vím, že to povede asi k něčemu blbýmu. Takže... Jup. Tak já můžu... Nemůžu. Aktivovat. Terraformaci. Dobrá. Blurb systém. Dáme... Nebo ho ještě necháme... Ale necháme ho. Já je mám nastavený na balanční fokus, aby tak nějak balancovali všechno. Ty suroviny, na nic se úplně vyloženě nesoustředím s tím, že nemají teďka suroviny. Konečně teda vím díky jednomu YouTube komentáři, jednomu uživateli, který mi napsal před pár měsíci ke starý sérii, že vlastně když posíláte suroviny takhle do těch jednotlivých buď to soustav nebo sektorů a pak, nebo hromadně takhle do společné hromádky, můžete posílat buď to energy kredity a minerály. A je jedno, co pošlete. I když vy jakožto hráč stavíte budovy za minerály, tak počítač to může stavit třeba za energy kredity. Jo, což mě nebylo nikdy moc jasný, jak to tak je, ale je to tak. Můžeme blokery další odemknout, což by asi nebylo marný, ale já chci tu Starbase kapacity, aby nám to netvořilo tady upkeep větší. I když jako mě to nedělá problém, že jo, ten upkeep na druhou stranu. Jako na druhou stranu mi to ten upkeep problém nedělá, že jako není problém. Hele, minerálů máme spousta, to je problém, ale můžeme konečně na dominaci. To znamená, vládce bude mít level navýšen o 2, nebo kapacitu maximální. A budeme získávat další influence. Máme 8, budeme mít... máme 8,5, myslím, že 8,5, a budeme mít 9,5. Až to pustíme zase. A tím pádem my si můžeme vybrat Perk Ascension. A co si vybereme? Je tady spousta nových věcí. A já myslím, že tenhle Galactic Contender bude asi stát za to, co? Protože tu máme Fallen Empire, máme tady Vacant Empires, a teď si nejsem jistý, jestli tam mám Vacant Empires. Asi jo. A Gate Builders, což je damage, poškození proti ním. To by se docela hodilo. Tak, hele, vezmeme to postupně. Engineering, nope. Nope. Genová modifikace plus 3. Já upřímně
ty hrátky s těma genama tady moc nemám rád, protože pak v tom je strašný bordel v těch populacích a vznikají takový šílený populace, milionů variant a celý si to zaseká. Jako už jsem si to zkusil a nevím, jestli znova bych do toho šel. Je třeba možný, že můžete hrát, že se dá hrát jako ve stylu, když si vytváříte rasu, tak vytvoříte rasu, která má nějaký negativa větší, který vás akutně jako nemusí bolet ze začátku. A jakmile máte možnost prostě to změnit pomocí tohodle nebo pomocí technologie nebo něco, tak to změníte na něco pozitivního. Nebo to zrušíte prostě díky tomu, že jo. A jo, a určitě se tam najde něco, co vás třeba nebude trápit ze začátku prvních, já nevím, 50-100 let v té hře. Telepatie. To jsme taky už hráli, nevím, jestli úplně chci jako hrotit. Obránce galaxie... To určitě budeme potřebovat, ale no to je ještě brzo, myslím, že ne. 50% damage k té finální krizi. Grass the Void, to je 5 Starbase, ale to nevím, jestli jako... Hele, my máme, ještě nám zbývá, budeme mít relativně rychle dva další perky. A pak je tady další ještě, takže 3 perky, 1, 2, 3. A pak je tady ještě jeden volnej a to je z technologie, nebo z čeho se to získá, teď nevím. Eternal Vigilance, to je dobrý, jako když hrajete obranu. Galactic Contender to možná dáme teďka, One Vision je dobrý, tyjo, to je fajn, to mám rád. Mně se to docela líbí, jako přidává to unity, amenities, to snižuje používání a ty governing ethics, to zvyšuje tu atrakci k tomu. A, decision, to je na planetě, zvedne to počet distriktů na planetě o 2, dá se to použít jednou, to je zajímavý. Administrativní kapacita, to jsme vyřešili, už to nepotřebujeme, edict kapacita, to mě nezajímá. Leader level a experience, tohle je docela dobrý možná, když máte možná jako dlouhověký lidi, nebo krátkověký lidi. To experience gain je dobrý, když máte krátkověký lidi, aby rychleji získali zkušenosti, než umřou, že jo, aby vylevlovali. Ale hodí se to i pro dlouhověký. Shared destiny, nemáme žádný subjekty v podstatě, takže hele, já dáme Galactic Contender. Yep. A protože tyhle nás začnou brzo asi štvát, jako nemáme na ně zřejmě, si myslím, protože mají 100 tisícový flotily a jenom ty stanice mají 60 tisíc sílů. Já nemám snad 60 tisíc a nikdy bych dal dohromady všechny naše flotily, jako to je nesmysl, takže... Tahle flotila je upgradeovaná, no možná máme, nemáme 60 tisíc, ok. Kristiánova flotila se přesune, která ta stanice mimochodem má tu... budovu na... je tohle? Docked Ship Upkeep. Jo, se přesunete sem. Tady budete... zakotvíte na Jánu, na hlavní planetě Jánského sektoru. Tam budete sídlit aktuálně, protože údržba je tam levnější. Nekrofáž proběhl a... Hele, počkej, zkusíme, jak se nám zvedly vztahy. 424, ok. Já koupě nemám s kým obchodovat, nebo... tady něco dělat, takže... těmhle s těm... pošleme asi dár, nebo ledaby něco chtěli s náma obchodovat, offer trade deal, hele, suroviny, minerály, jako chtěj, ale daj nám za to něco, ok, a energy kredity, to nám nedají, oni nemají, už nemají ani ty, co jsem jim dal, chci já něco od nich, systémy mi dejte, pičkej, schválný, ukolon. To jsem nikdy nevyobchodoval takhle, ale jako systém za systém se dá, ale já jim to pošlu zdarma, tady máte. A když jsme u toho,
tak bych mohl se podívat na... jestli to půjde karavanu. Mohli bychom si to trochu zagamblovat. Hele, já si koupím nějaký mince, 12 000 mincí za 3900 energy kreditů. Kolik máme mincí? 14 340, to je super. Tak, otevřeme relikviář. A je prázdnej, shit. Ok, nic, dobrý. Těch relikviářů můžete otevřít jenom určitý omezený množství, nemůžete otevírat do nekonečna, jako tady právě automaty, zahrajeme automaty. Za zbytek mincí, co máme. Ještě můžu? Nemůžu už, fuck, ok, tak nic, nebudeme hrát. Zbytečně, potřebuji si nechat ty peníze taky na něco jiného. Tak, no ale my potřebujeme flotily trošku tady naše nějak uspůsobit. Hele, tebe potřebuji upgradeovat, jako nutně. Ty, tady se to upgradeuje, tady se to upgradeuje, tady potřebuji flotilu umístit nějakou. Takže tady musíme začít něco dělat. Tady bych potřeboval něco postavit. Off-world trading tady dáme, jasně. Exceed starbase capacity plus 50%. To se vyřeší, to je v pohodě. Jo, to je cena, jakože. Ne, to je čas je ovlivněn. Jo, protože jsme, ok, to mě nevadí asi. To mě asi nevadí. Construction venture completed. No a začneme stavět battleshipy. Tak, a já už nemůžu produkovat federační lodě. Protože jak tak koukám, tak jsem přišel o vedení federace, ano, hydařaní jsou tam zase. Oni s tím pravděpodobně udělají zase nějaký psí kusy, jestli tady nějaký zákony změnějí, či co, nevím. Každopádně no cohesion už máme jenom 0,25 do plusu, ale máme plný experience zisk a levelujeme, bude třetí level brzo, takže to je fajn. Vědec nám vylevloval, novou kolonii jsme založili, to je tady, to je tohle, že jo, tak tam rovnou hojte tohle, není to v sektoru, tak z toho udělejme sektor, novýho guvernéra, pravděpodobně leader experience gain, clear blocker, jsou docela šajze, jako, guvernéři. Kolik je tam blokerů? 3. Asi nemá smysl tam jako někoho dávat čistě na blokery. Já tam dám leader experience gain, ať získává rychlejc zkušenosti. Ty guvernéři to získávají tak nějak jako pomalu, se mi zdá. Tady můžeme něco odblokovat. Na Amatuně můžeme stavět. Když se nevím, začínají. Co tady dělají Ignurval? Jsem musel emigrovat. Když se mi začínají měnit nebo vyvažovat populace, ale já potřebuji tohle naplnit, taky 16 volných pracovních míst. Ty lidi odešli. Jo, co mi přijde. Já nebudu stavit a nebudu posílat těm planetám nový suroviny, dokud oni nevyřešejí tu situaci s těma populacema tady. Hele, 3 janařany můžu poslat někam jinam, kde jsou nezaměstnaný. Tady je 8 nezaměstnaných. Na Gaia světu, sem to pošleme, na Lombidus. Z Janu resettl na Lombidus. Počkej, janařany jsem nechtěl posílat vlastně. Ok, shit. Smula. Oni se jiný se tam netvořej, tam ti tam museli vzniknout nějak, nevím jak. Výzkum dokončen, gamma laser a poslední výzkum teďka aktuálně dáme. Research speed je fajn, ty bláho, ok, dobrá, to se hodí obecně. A už máme zase strašně moc těch minerálů. Za minerály si toho moc nekoupíme, respektive asi 10 000 minerálů dáme do háje a koupíme si 5 000 energy kreditů, co? Takže takhle. Boom. Energy kredity se hodí vždycky, co je tady. Tady jsou jenom nějaký mining věci. Dobrá, pro dnes je všechno. Chtěl jsem to držet mezi 30 a 40 minutama a nepodařilo se. Je to zase 3 čtvrtě hodina. Co se dá dělat?
Pro dnešek je to všechno, já vám tak děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte třeba like nebo napište komentář, pokud vás něco napadá, nebo byste se chtěli na něco zeptat. A pokračování téhle série bude zase na streamu na twitch.tv/doktorz_ v úterý od 19 hodin, kde budeme dost možná pokračovat ve válce proti těmhle těm... Shit, 37 000 flotila? Yep, já budu muset rozhodně zapracovat na flotile. Pravděpodobně tady nemusím mít tuhle flotilu už. Nebo tady takhle, tady jsme ve válce teďka skončili, takže tady chvilku válka nehrozí. Možná teda proti pitokům, nevím jak to bude probíhat. Ale mohl bych tuhle tu flotilu přesunout sem, zase Kristiánovu, a mohli bychom se pustit do další války po vzbudě. OK, konec. Nic, pokračujeme na streamu. Mějte se krásně, ještě jednou děkuju a zase se uvidíme někdy příště. Tak čau.